Dneska mám narozeniny a je mi 20 let. Jdem to nějak oslavit. Jo, počkej, já jsem vlastně hodnej kluk. Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady budeme mít narozeninový tag, protože jsem dneska měl narozeniny 8. července, dosah jsem 20 let, což jsem docela dědek už. A někdo z vás si řekne, cože jenom, protože docela jako dost lidí z vás mě typuje třeba na 25 let. Což jako nevím, protože dobrý, OK. Ale mám tady nějaké otázky, na které si zodpovíme, protože uděláme prostě takový malý narozeninový tag. Jaký byl tvůj nejlepší dárek, který jsi kdy dostal? Hele, asi peníze, jako musím říct, že fakt nejlepší dárek jsou podle mě jako peníze anebo nějaká super věc. Jako dostal jsem od ségry předplatný časopisu, což bylo super, dostal jsem Pixel a Enigmu jednou a jako na jiný nějak úplně extrémní dárek si jako vzpomenout nemůžu, protože asi peníze jsou prostě jako nejlepší dárek, mi přijde. Okay, prostě univerzální a pak si člověk vybere, co chce. Jak oslavuješ své narozeniny? Prakticky nijak. Jsem prostě doma a slavíme to potom s rodinou o víkendu. Prostě to je všechno, jako jak slavím narozeniny, jinak prostě absolutně neslavím narozeniny. Prostě jsem sám doma a jsem u kompu. Jaký narozeniny byly tvoje nejlepší? 17. Ale neřeknu vám proč. Kdyby si měl nekonečno peněz, co by si udělal na svoje narozeniny? Hele, asi bych vyjel někam úplně mimo Čechy, prostě bych jel třeba do Los Angeles, nebo do Černobylu, nebo prostě na Aljašku, ty vole, na Aljašku bych jel. A asi bych jako, něco bych dal mámě, protože potřebuje peníze, něco bych prostě zase hodil tady do toho, prostě udělal bych si nějaký normální věci, co bych prostě udělal kdykoliv, kdybych měl prostě peníze. Takže nic speciálně na narozeniny. Ukaž obrázek z tvých narozenin. Mám tady jeden z 18, který je takový docela set, protože se tam tváříme postižený. Ale to je asi takový jako jediný obrázek, který z narozenin mám. A ještě z těhle narozenin mám taky jeden obrázek takhle, takže taky fajn docela, ne? Pěkný, pěkný. Máš nějaké narozeninové tradice? Vůbec. Žádný tradice nemám. Vůbec, ale absolutně nic. Já myslím, že tady ani v Čechách jako moc se narozeninové tradice nejedou. Máte nějakou tradici na narozenin? To by mě zajímalo. Co je nejoblíbenější část tvých narozenin? Dřív bych řekl dárky, ale dneska bych řekl prostě, že si prostě s rodinou a to je důležitý. Dárky taky jsou fajn, ale prostě to s tou rodinou je důležitější a asi jako ta část, že jsi prostě starší zase o rok. Já jsem třeba rád, že jsem starší. Někdo z vás by chtěl být mladší, ale já ne. Co za jednu věc se změnilo od tvých posledních narozenin? Začal jsem pít. Asi fakt nic se nezměnilo od mých minulých narozenin. Prakticky cítím se furt stejně a všechno je úplně stejný, takže nevidím žádný jako velký rozdíl. Absolutně ale. Byl jsi někdy v surprise party? Anebo dělal jsi pro někoho? Vůbec. Nikdy jsem nedělal takovou tu surprise party, jak prostě překvapíte někoho, že prostě jste u něj v bytě a on otevře dveře a happy birthday! To vůbec jako to nikdy jsem nic takového jako neměl. A asi mít nebudu, nebo nevím jako. Znáš někoho, kdo má ve stejný den narozeniny jako ty? Markovo máma. Jako znám pár lidí, ale vy je neznáte, takže je to zbytečný říkat. Ale jako pár, řekl bych, maximálně 5 lidí, co znám, že mají dneska narozeniny. Řekni 3 věci, které by si chtěl dostat jako dárek. Poukaz do candy storeu. Předplatný skórečka. A sex. Ne? Nějakou hru na P4. Třeba. A jsem spokojený. Jo, peníze, peníze. Čtvrtý byl peníze. Ok, já myslím, že docela v pohodě videjko. Kratší, ale prostě chci vám všem poděkovat za ty přání, co jste mi psali na Facebooku, na Asku, na Snapu. Ty vole, kde ještě? Na YouTube nevím, tam jsem ještě nekoukal na komenty, takže to asi bude zítra. A tohle video vydávám den potom, protože prostě už mám připravený video na dnešek, takže to vydávám tak a zítra bude zase další herní video a pak uvidíme, co bude dál. Takže děkuju vám moc za i tyhle komentáře, co tady budou, tak už děkuju takhle, protože vím, že už mi tam budete přát. A díky kluci, díky těm, co mi přáli na Facebooku a prostě díky všem, co jste mi přáli a jsem fakt rád, že jsem se dožil 20. co děkuju, vole, že jste mi nechali přežít do 20 let, vole, protože že jste mě neodpráskli někde. Jsem rád. Cením si vás. You the best. Warm it up. Tak jo, já se s vámi loučím a doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a to je všechno. Takže, čau čau.